Jmenuji se Šárka Zdvořilá a je mi 19 let. V dětství jsme se přestěhovali z Čech na Moravu a byla jsem hodně ovlivňována okolím. Postupem času jsem se začala nacházet v modelingu a v umění. Šla jsem na casting České Miss, dostala jsem se do finále a doufám, že se dostanu ještě dál.